Ne. Morfem. A budeš mít Night Heaven. Nic. Jo. Full focus. Takovou močku, ty vole, zrovna, full ty focus, bo. Full focus. To žumpu. Vám ukážu, je, jak se to hraje na platině. Já bych chtěl do kemy stojí. Brava, chcete bravu? Tvé? Já chci do kemy hrát, půjdu. A furt mi to hádže Emerald tady já proti mě, jo, to mám, to je, já jsem silver, jo, tak to je... Jsem jí zabanou do kemy, dostanu pěst. Moc se, vole, zrovna, idioti. No. Dáme kapkaná, nebo? Co dáme? Dobré. To jsem dlouho neviděl. Drama. Fenrira nebo Mirka, no. Tak dáme Mirka. OK, krtku. A jdem na ně! Nebo víš ty co, já máme Kaida open, tak já ho beru. Kde se to tady hází, aby to neotevřeli? Ze strán jakoby, nebo... Ze spodu, ne? Ze spodu? Ty vole, a jde to dát ještě, jak je e-box? Dáš to, ale tam se to chodí ničit tím oknem, že jo, ze spodu. No tak, pravda. T.I. Víš, že bych to, ono to tam nedolítne, že jo, ty vole, kdybych to... Povídej, kohodím se na příští operátor, víc. To bude nějaký hroznější, já se sledím, to bude nějaký hroznější, tam musel v prach. Počkej, hele, když to mrdnu tady. Jebne to. Ty píčo, nejebne to, kurva. A když to jebnu tady. Taky ne. To je hovno. No photos, no emails, no photos. To je ten někdo ten catwalk, roši. Tam nejdou dozad. No už vydronovali na tom catu. Ze spoda. To nebojím. Ze spoda. Ze spoda, no, ze spoda. Blitz jde. U mě je blitz. Ne, Monty u mě. Dole. Nice, dva jsou tady. Nice, pěkně. Kde jsou? Tady, Monty. Furt je ze spoda. Oh, shit. Je tam ještě kamera, jo? Stavujte to. Sir, na to, pojďme na sajtu. Blitz je dole, je mrtvej. Ale je tam ještě Monty. Janou, jo? Takže ty chytám. Ale ty to u mě nebyl! Dobrý. Montáže ode mě 3 km vole a straně punchne, takže. Dobrý. Jo, pojď, jsou tam dva, zvuky, tam jsou dva. Tam je trepa, ať je k tobě. Ať je ten Monty k tobě. Dostal nějaký hity? Zdejt spolu autíčko. Máme defuser. Jezu seklo! Tohle bude u mě! To jsou ty vole mikrovlnky, vole. Mně pánovi to spadlo asi. Jak prdeli. Jo! To jsi se poznal. To jsi ani možný. To si děláš prdel. Je na čas. Kdyby ten Monty tam pušl, tak by to vybuchlo a on tě nepušl. Teď se vrátil, že jo? Kámo. Teď jsi to... Rainbow. Mikrovlnky, vole. Kámo, tak tohle bylo epický, vole. Tohle bylo normálně, tohle se zapíše do dějin. Ještě štěstí, že to tak dlouho trvá, vole. Já jsem skočil dolů z catwalku, že půjdu na toho vaka a on ležel pod nějakým tým To je prostě golden. Štěpán ví, kdy to má vypnout. Ten pocit, vole, když se zabije offline hráč, vole. Píču, nejde. Kamu, počkej, já dám jednu do toho. Počkej, to byly ty kapka na fina side. Jo? Ne, yes. u toho Elka takovýho. Ty jsi byl, on na tebe přímo viděl, ale on prostě chcípl debil. Prostě úplně postižený, ty vole, no. Tohle musíme vyhrát, i kdyby já nevím co. Jo. Někdo hečky, hoši.
Tady jde vidět, že lidi jsou hovná. Jo, lidi jsou hovná, přesně. Jsme hrát těmhle těm hovnám. Hele, já budu hrát main breach. Běžte někdo hrát, prosím vás, exo, protože jinak nás, jestli nás pušnou do exo, jsou to tak píči. Pojďme hrát hard side, protože jsme 4. Jasně, vole. Jasně, vole, jdeme, jdeme na to. Quick step a děkuju za follow, vidíte, vidíme to grupu, jak se vede, jak se máme, vidíte, jak se vede, čo... Nečišmarja, vole! Oh, fuck me. Oh, takže exosquid, jo, exosquid. No. On si rozbil brokovnicou hedge a vod toto. Čau, čau, jak se vede, jak se máme? On čuje mi dveře, jo? Fuse. Už ho máme v zádech, jo, toho... Čakala. Jo. Ty nezničil kameru, jako tady? On jí fakt zničil do píči. Rozpaluj heč. Juj. Je tam, no. Kámo, ale zřič říkám ty záda. Ježiš. Jsi safe? Nebuď na kameře. Kurva. Já nebyl na flakou, skoukal jsem, na tom střílel. Jsi tu všude, my jsme přížové to... pět, to je... Tak to je jedno, ten Jackal jde záda, ten triple rozbije dvě, prostě napančuje si dvě kástovky. A nemůžu, jsem pomalé, jak čus. Bomba docela těžký na těžkýho hráče R6. Já to rozkusím. Pojďme hrát prostě to, no. Ok, díky, jsem sem taky jenom dveřma, vole, přišli jenom dveřma. Tak já tam měl dva. Já tam potom... dal dvě kástovky a pak jsem byl někde s Kaidem, že otevřeli to... Otevřeli hedge, tak jsem čekal a nejednou, jak jsem stál u těch dveří, tak jsem dostal z těch zad od toho exosuitu, že jo. Já zkusím jedno cíl. Myslel Jackala, no. Já nevím, že myslel. Heče máme, hoši, heč potřebuji Animus. Chceme lež, vole. Animus, potřebuji drogy. Kde se házecí for? Kam, aby nám to přes tu mutovku potom... Můj merch pro Romana, mě to nebaví. tak jsem to bude na přesvoru. Dobrý. Ale pojď, chill. Monty, nebo shield prostě. A my nemáme ten hatch, my jsme dobře v píči, jako. Jestli pušnou Animus hatch, tak jsme v prdeli, vám říkám. Piča, ty už mě nebavíš, vole, s tím Jackalem, vole. Reálně, vole. A kde je ten Jackal? Nevím. No, to byla sekunda! Bacha, zdrej. Nechoď ke mně. Ať ho nabejtím, já s tím drezorem trackuje mě. Otevřeli si ho levou. Teda pravou. No dobrý, já schodek, na schodek. Já nemám C4. Počkej, já mám C4, já... Breach. Spíš na budeš jo, dropl, jen schody, Romane, schody. Uj. Dobře. Možná nevím, jestli to ještě ten nový štěrný, já nevím. Kurva! Já jsem takový kokot. Co? Psy to Monty. Aha, on je tady sledge na druhý, aha, na druhý dým, myslím s tím, výborně. Přímo před tebou byl Romane Barec. Přímo před tebou byl sledge. Na levo od tebe. Na levo, ty místnosti na levo, ano, tam. Tam byl sledge. Hovno, přepínám. Plantí. Je na tom boxu tam. Aha, tady je Monty, vole. Na druhém side. Vlíčej. Pověr. Musíte, jeden plantí, jeden defuzuje, druhý kre. A Morikon je ve stejný místnosti, pičo. Jak to, že nevidí tebe? Já nevím, kde je, vole.
No, jak jsou, jak je vzadu ten průchod, tam, tam je ta chodba. Brokovnici, tam byl dvě kolik minuty. To ještě píčovice? Tam byl 2 minuty, já jsem. No, ten tam byl hodně dlouho, no. No to jo, ale já jsem furt čekal, že budeš mi někde tady z těch dveří, že jo, a ne, mm-hmm. že bude zalezlé takhle hard, vole. On tam furt smrděl, on tam furt řetil a to. Termajta, jdeme si otevřít předek. Vemte něco, nějaký MPčka nebo nějakou kudle sračku. Jdeme na to, čo? Strejda je tady. Blitz, to mrdá, nevíme, ale píču, umíme všechno. Blitz má hunt. Umíme to hrozně moc. Blitz má hunt. Když tak si... Fakt, vole, tak v životě nesmíme nikam jet, vole. Hunta. Budem chodit kanálama, vole. Nebo jestli si hunta vezmeš termite, já si vezmu blitze, nebo co? Okej, okay, okej. Okay. Počkej, já ti to přejedu. Mají rotate, jo. Díky. Tak mont, já si beru klidně blice, já jdu... Do konektoru mají rotoj. Běžte ze předu, běžte si otevřít předek a... V... Nebo kde jsou? No jsou nahoře. No jsou nahoře. Matěja push, no to bude push. Mají rozšíření do konektoru. Bude push jak víno, no. Mají rozmrdám, vole, hlavu. To kámen, vole. Máme všechny spoky. Byste si otevřít ten předek, pak byste otevřít zadek a... Ať je trošku otevřem komplet. Volám, jo? Počkej, volej. Počkej, ale oni nemají ten, nemají... Nemají jammer nic. Právě. Díram. Tady, on tam leží, kámo, tady u těch Arony, bacha. Catwalku není nikdo. On leží u toho footlevelu. Je. Yeah. Jdu krejt záda. A další hard u Ačka úplně. Klečka, kde jsem? Ale by... Ježišmarjo, Albi má podpůrku a kloška. Kouká tě, Maty, na close. Já mám tady dva. Já jsem teď trackovaný. Maty, zkus tu drone holu, tam stojí ta Aruny. Nevidím. Nice! Jo, takže jeden server šel, šel záda. Kleška je na pinu. A mrtka tohle skurvená. To je hovno. Já nemůžu nic, počkej. A ten smoke jen. Stal termaj za život. Oni nejde nic, prostě tohle nejde, to vole. To prodáš, ne? My jste už za tu volou jenom na ten head level. No. Té. Tak jsme dohráli. Ok. Tak je. Tak jinak je to mapu. Jo. Tohle je sračka mapa, no. Tohle je shit. No, ale vyšel ani ten lapu. Taky sračka mapa, že jo. Aha, no ty potřebuje kafe vlastně, nebo outback. Ne, já potřebuju vilu. Ty píču. Já potřebuju Oregon. Vila Oregon, dejte mi to. Taky ne, to byl nějaký ten. Otevřem si, řeknu vám plán, to se budeme všichni držet. Otevřeme si prostě main breach, já plentnu na tu skurvenou černou policii, nebo co to je, kurva, kýbl na hovna, vole, nevím co. Potřebujeme osu správně, gláze, tečera do kaje, jdeme na to, hoši. Když se prostě, když bude 19 hodin detainu, jakoby... Tak nástup, vole. Leader guidance, tak Paty vám dá úplně jako první guidance. Který je potřeba úplně na začátek. Přemýšlíme stejně, já jsem nehrál. Nehrajte to, vole. Běžte ven, hrajte IRL, vole. Hrajte Valorant nebo CSko, vole, co? Mrdat, kámo, mají tam elektriku, máme nějaký MPčka nebo nějakou kudle, jo, máme dobrý, máme. Já můžu říct taky MPčka nebo si mám nějaký granát. Dobrý, mám, pojď, vám si klidně granát. Máme dvoje smoky, jedny flashe,
Claymory, tohle tamhle to prostě kámo, rozebem ty mrtky na sračky, vole. Chci je mrtvý, vole. Vůbec nejdeme nahoru, pojďme všichni dolů. Bum, kde jsou? No dole. Najvyžilo někde. Vychčili dole, no, ubríče někde, ale to dáme, vole. Pojďte rychle to tam hodit, vole, a jdeme na ně, vole. Jo. Já ty mrtky kámo roštípu na hovna, vole. Hlavně neotvírej tu asi tu single wallu. Já otevřu tuhle. Ne, granát, uteč. Co to bylo, vole? Já jsem se přehmátl, vole, sorry. Jsem se přehmátl, vole, otvírám. Já to smoukru, jo. Vydržte. Oh, kam. Já už jsem to vyházel, píč. To je jedno. Ona mu nepopne ta skurvená banda. Počkej, ty nemáš MPčka, ty máš grantsky, vole. Dobrý, máme open, klidu. Je přímo tý modrý, černý, vole. Modrá černá, 26. Přijde před tebou, Štěpáne. Počkej. Smouknout dále, ty vole. Smoukuju, na klus nikdo, ale z vrchu, ne? Z vrchu. Jo, z vrchu. Je. Ve dveřích, je gr na pinu. Oni mají vertikal. Nahoře nad bridgem je vertikal. Mají zas klešku. Ach jo, vole. Čople. Kamo, co mám prostě? Ty píčo, co? Ten Jäger? Nejde nic, vole. Ten je nějak moc jako, ten nějak ví, ne? Typek jako. Ze zhora, že jo? Nice. Ze zhora mají vertikal. Nahoře, vyšlo. Nice, a pojď do ní. Pojď do ní, no má je furt do ní, do tý mrtky skurvený. Ty vole. Svični. Přebíj si asi SMGčko, no. Vem si SMGčko na tu svině, no. Nemá shield? Má? Má shield. Už to nedoběhne. Pojď minuta. Pič. 40, máš ještě čas. To je funda, vole. Musíš jít na close už, no. Nemá? Nice! Tu hraje na čas, řekl, dobrý. To je na výměnu trenek tohle. Jo, ty vole, kurva. Borec si teďka musí rvat vlasy, vole, on leží. Pěkně, hante, pěkně. Celý pokoj. Jo, vole, prostě takhle, chápete, jo, tak si to říct. Veš, vole. Budu zvát ještě víc, tak jdeme dál, jdeme znova a lépe, beru si Montyho ještě na to, jo. Berte někdo termajta nebo nějakou to sračku. Ať otevřem a půjdeme, a nebo můžeme jít, pojďte všichni z generátorů, půjdeme jakoby, jak je vedle, no půjdeme prostě dolů, jak je tam ten, ta sračka, a půjdeme plentnout takový pilár, to taky nebudou čekat, budeme tam prostě všichni, jeden bude kdy dohořejší, kdyby nám náhodou někdo šel do toho, do boku, pojďte, první kamera, jo, první dron, v případě beru Ace, ber klidně Ace, to je v pohodě. A už máme Claymory. Půjdeme tady odsaď, jo? Tady je tenhle ten mrdák, vole, tupej. Brailone, vole, Brailovo písmo, vole. Mrdka máš díky všemu brokovnici. Tak, půjdeme teda od toho okna, jo? A půjdeme tam všichni, prostě full push, já půjdu klidně první s tím Montym, ať vlastně nic nezajebe. Bere heď. Budeme půjčovat, tady jsou, jo? Yes. Asi jo, ale ty Claymory klidně, ať máme Claymory, Gridlock, dobrý pick, Romane, to si vážím, ty vole, máme tady aspoň nějaký deal na to a jdeme na to. Čo, vole, to... Drž píču, jdeme na ně, tak. High five a jdeme na to, hoši, jdeme dohrát. Zázím sama, že neprojdem ani tím oknem, vole. Dobře. Jinga na Vardna. Jdeme, full push. Já sebe, já jsem to chtěl změnit, vole, já jsem si potom nevšiml, že tady tam je Vardna. Kudy se tam jde, kurva? Tady máš to svý okno, ty kurva. Tady máš to okno, vole. Dobrý. High five, čo? High, počkat. Ne, to můžeš prolít. Když máš dobrý, mezi, adu. Tak prolezeš automaticky. OK. Na to. Tak ta mrtka je tady, jo? Jo. V
No rozbitej někdo ten hatch, jestli máte hardlíče. Nemám. Já to asi takhle, já to asi nechci. Dostávám přes, hej, dostávám přes soft stěnu, ty pičo. Ale máte tu mrtvou mrtku, máte tu mrtvou mrtku. Máme tu mrtku, berem to ruku. A bacha, tady. Nice! Mám ho. On se prozradil. Neprojdem ty schody. Potřebujeme štít a to možná otevřít heče, no jo jo jo. Nice, nice, nice. Nemáme nic ne, na tady. Já mám mám nápad. Mám ho. A u mě je Jäger. Asi pilar. Levá Dor. Strana, Štěpáne. Levá, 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 jo, tady, levá, tady, levá, no. Levá. Pak ještě tvoje levá. V tanku. Tebe jest. A bomba. Jäger dead? Je downutej. Jäger je down, Jäger je down. Pojďte na to. Go! Let's go! Yeah, kamo! Nekolovat a je to dobrý. Tak se mi to líbí, hoši. Jsem si tam pozdě všem... To nevadí, to jsou, hele, to jsou ale, takový ty... Ale ty jak úplně přesně prostě hned pálijou přes tu sov stěnu a pět nás tam vypráskali jak psi, jo. Proti piňakoládě vezmu prostě lednici. Není problém, jo? Piňakoládě. Není problém si proti piňakoládě lednici. Je to v pohodě. Maty, už jsi střel jiný trenky. Jsou černý. A ty, jak se víš, že to má dvojí, jakoby, použití, ten tvůj klobouk? Já vím, nablití a jo. Na to. Na sraní. Dá se otočit ten klobouk, že by to měl jako dvě barvy? Ne, kámo, ale může tu vlastná tohle. Chcete vidět kapitána Díka s perou, vole? Kurva, takhle neuslyším. To má jak shield, vole, jak český rapper to má rovný, vole. Píču. Počkej, moment, kámo, neslyším ani hovno. Počím rejforsu. Potí se mi tady prdel hrozně. Po moje stás, mučačo, kámo, 8 rejforsu, poté ještě rychle rejforsu. Tak Tak asi zadělejte ten catwalk. Asi komplet to zaděláme, tak nám tam nepušnou, debílci. Já hantím drone. Sorry. Ta, nemáme kamo ITčko, rychle, někdo se mnou, hop. Ze spoda. U mě Monty. Jo, počkej. Kde je minus? U té Monty? Tak počkej, ať jsi teď, kadeku, pojď jo. Teď, pojď zap ho. Nice. To není Monty. Záda. Ještě jedno, moment. Jo, já vím. Jo, ty víš, aha. Já to vidím tady, já mám toho drona tam, schválně připravenýho. Až bude pushovat. Tam máš kapkanovky, máš, jo, tak už jen nemáš. Nikde dráty? Vydrž, Romane, u mě. Co tam ještě kapkanovky? Piču, já jsem se lekl, co to je, to je chodron, vole. Ahoj, debílku. Počkej, až tě pušne. Až tě pušne, jo? Fuck. Já ho trefím, až po mně, jde po mně, jo? Počkej, já tě pušne, super, jo? Teď. Jako mě zachránil. On ještě za ním jeden. On ještě možná ještě za ním jeden. Ale to... Já budu koukat, jo? Jana klon. Droní. Teď možná nebyš... Chill. Vydrž, jo, vpůjdu. Tak tečku. Až budu pušovat, tak zabiju tady tohle. Teď. Mami? Krása. Bude po mně, jo? Ten Monty jde po mně. Ať tě bude pušovat, tak tě to, jo? Bude po mně! Oh! Nice. Záda, nice. Čo, proč nikdo nešel catwalk? Tam to bylo krásně rozbitý, ty dveře by dostal 3 kapkanky a šel by dom. Ty pičo, co to je? Tepko, krásně ve smíru 2, vůl. Pičo, vole, celý Naruto a Dragon Ball Z se obojí teďka, vůl. Pičo, no, bacha na mě. Dobrý, hochu, ty vole. To je jak to nějaký tom filmu, když jsi v Ostravě a každý druhý se cigáru a ty řekneš nemáš, tak to znam, čo ten bezděk, jak se tam začal motat, vole. Jak jsem posílal Jimsovi, tak už se to zbraní. Počkej, a Jim, si ty nenosíš normálně takovýhle backovky, ne? Ty nosíš backovky, že jo? Ty nenosíš prostě rovný kšiltovky. Takový ty prostě... Kdo nosí rovný kšilt?
James? Ale on je beach boy, že jo? On je beach boy. On to má v pohodě, ten je v pohodě. Tak tu kurvu vypálíme. Co? Berte někdo oheň nebo něco? No, já vezmu. Já nosím rovný raperský šilty. Jak to má Roman rád? Ty vole. To si pánev, no. Pánev, klasická pánev. Já jsem měl taky bekovku, pak mi jeden kokot ukradl, ty vole. Žůrák. Teď jsme ho domlátili za uranem. Co? Já si musím pak udělat Jamesa s přátel. Ty kokot. Já mu dám rovnou šiltovku. Ale já mám, taky mám rád rovný šilty, ale já mám malou hlavu, takže já tu mám. Aha. Já už šiltovky mě... dlouho nenosím. Jo. Jo, mě to droplo ta hra, výborně. Oh fuck. Já jdu pro defi. Šikovnej. Šikovnej Ubisoft. Šuka. Tak už doběhni. Umři! Já tě odprásknu. Jejda, spadlo to, pičo. Buzeranti ze sraní, ne? Doslova jí má Roman na profilovce. Právě. Jestli nemá hit, tam pičo. Kde je ta kleška? Ale druhý ten. Kde je ta kleška? Kleška možná má hit, yes. Ale nejsem si jistý. Vyhrám to na dobu. A kde? Side. A potom je Jagger. Catwalk nic. Dveře, koukaj pilíř, oba dva koukaj pilíř, kurva. Teď kouká servery. Ale ta kleška tě vidí. Jsi, Jagger je na pinu u dveří, no, na serverovnu. Mami. Vydrž? Je u mě ta svině. Takže pušnu záda. Je u mě. Help me, I'm in the water. Víš, co mě viděl ten Jäger už. Je dvě minus? Myslíš, že načekaj. Vajca dostaneš. Pachať nás nepušne ze zadu. Kleška, vole, tady. Dead. Mám klešku! Dead. Breach, breach, breach! Mám! Pilar možná... Nice! Nemám! Nechytáš, kumelíc! Mám pozitiv! Hej, ona nemůžela to nic.